Ty krávo, ty vole, tak já už nevím, vole, mě fakt jebne, vole, tam je už je venku, je tma určitě, vole. Jo. Ty vole, tak co, dělá to něco? Ne, tam je tma. No to vidím, že tam je tma, vole, a tady je taky hovno vidět. Ty vole, tak jak my to budeme řešit, ty vole, rozumíš, tady, vole, vysedíme vejce u toho, vole. Pojď se na silmu nějaký brýle, vole, co to je? Peťánku, ty nosíš brýle. A nenosím, ale tak jak si mám pomoct, já už nevím, ty vole, jak rozumíš. já? Ty krávo, já nic nevidím, vole, co to je za sklo, vole? Ty vole, co to je za optiku, co tady máte, ty vole, tak jestli se na ten fotbal koukáte, vole, takhle, tak to se vůbec nedivím, vole. Já jsem si žádný iluze nedělal, vole, a tohle je celkem jasný, vole. Ty vole, co to je za blábol? To je... Ty vole, s láskou chci vstávat, láskou chci spát. To jsou takové moje starší věci. Ty krávo, co to je za cin, ty vole? No to je takový... Ty vole, co to je za verše tohleto, koho tohleto zajímá, ty vole, s kočníkami jinam, vole? City moje takový. Ty krávo, já mám taky rád lidi, vole, nemusím to takhle vyblejt na internet, vole, že s láskou chci vstávat, láskou chci brát, vole. Ty krávo, já můžu ti takových věcí říct, vole, 50-100 tisíc, vole, rozumíš, s láskou. Jasně. S láskou, vole, jí soudce, vychcace, jdouce, vole, nebo já nevím. Ty vole, no na to se nedá koukat, vole. Já se jdu vychcat, vole, tady s láskou chci vstávat, láskou chci brát, ty vole. Ty vole, zasní to a zkus tam pořešit něco, ty vole, ať nám prčí ten internet. Ty krávo. S láskou chcouce, vychcat se, chcouce. Paráda jak svině.